Lidsperovo divadlo Hradec Králové uvedlo 10. prosince ve světové premiéře adaptaci knižního bestselleru Vojtěcha Matochy s názvem Prašina v režii uměleckého šéfa Pavla Keka. Ano, je to určeno pro mládež. Myslím si, že ta věková hranice je 10+, ale můžu snad říct, že se nebudou nudit ani rodičové, prarodičové, takže přijďte do divadla s celou rodinou. Opravdu jsme vytvořili rodinné představení. Prašina je fiktivní čtvrť v Praze, kde nefunguje elektřina. Tramvaje nejezdí, rádio nehraje, mobily nemají signál a svět se tam obrazně zastavil v 19. století. A právě tam se odehrává dobrodružný příběh tří kamarádů, kteří se snaží zachránit svět. Aktuálně víme, že 12 000 lidí je bez proudu, nejezdí tramvaje, nejdřív proto, že jim nefungovaly brzdy, ale teď zase nejdou nastartovat. Momentálně je asi 12 000 lidí bez vody a dva mobilní vysílače přestaly fungovat. Tohle už se párkrát stalo v zimě kvůli špatnému počasí, ale je teprve podzim. Všichni se musí hrozně bát, vždyť bez elektřiny se nedostanou k informacím. Ale tak čeho se bojí, to je přece to samé, jako když vypnou proud. Ne. Celá ta hra, celou tu dobu ty hlavní hrdinové řeší tajemství a právě nechceme prozrazovat, jestli se jim ho podaří na konci odhalit nebo ne, aby diváci byli překvapení. Hlavní postavy Jirka, Tonda a N, které stělesňují herci Vojtěch Říha, Martin Klapil a Martina Cižová, musí prokázat velkou dávku odvahy a překonat strach i svůj vlastní stín. Tak ten Jirka je takovej, tam ta hlavní motiv nebo hlavní linku, kterou hrajem, tak je to 13-letý kluk, který se poprvé zakoukal do nějaké holky, to znamená, že my tam máme postavu N, což je o rok starší dívka a vlastně ten jeho hnací motor toho Jirky je v podstatě ta láska, takový to první objevování té ženy nebo té holky. Divadelní kousek Prašina přináší divákům velmi dynamickou inscenaci, plnou překvapení. Prašina se v knižním podání stala bestsellerem a čtenáře si získala jak mezi dětmi, tak mezi dospělými. Klicperovo divadlo uvedlo titul na divadelních prknech jako první v České republice.